Pocit štěstí, takového uspokojení, že jsme to dokázali, a já musím říct, že už jsem po tom prvním zápase věřil, že prostě dneska tady předvedeme naši sílu a kvalitu, což se stalo, ale bohužel jenom kvůli lidem mě mrzí, že jsme to nedokázali dotáhnout do toho vítězného konce. Chtěli jsme se rozloučit vítězstvím, šancí jsme na to měli dost, ale nepodařilo se nám to, ale co si budeme povídat, pohárová matematika byla jasná, stačilo nám doma 0-0. Díky bohu za to a potom mohli propuknout ten stav euforie. Ještě třeba první poločas, jako jsem proto měl pochopení, že se tolik jako nehrnuli do útoku, ale vlastně tam ani nebyl moc velký rozdíl mezi tím prvním a druhým poločasem. Oni prostě jakoby vyčkávali na nějakou ojedinělou šanci, ale co si budeme říkat, kdyby poločas byl 3-0, tak se nikdo nedivil. První kámen ze srdce mě spadnul, když jsme se dostali do baráže. Druhý kámen ze srdce, když jsme vyhráli v Příbrami 2-0. A dneska, jak říkám, já jsem tomuhle týmu věřil a byl jsem naprosto klidný, že prostě už si tohle nemůžeme nechat vzít, protože bychom byli za pitomce. Paradoxně musím říct, že poslední dobu se cítím líp a líp. Je mi docela líto, že ta sezona končí, ale to jsem říkal před rokem to samý, když jsme vlastně v play-out udělali 13 bodů z 15 a teďka se taky cítím dobře, takže teďka dostaneme nějakou chvíli volno, no, spočneme, samozřejmě já musím spočnout trošku míň, si se trošku budu muset hejbat, protože jenom přece ve svých letech už by mě to potom bolelo víc, ale cítím se ještě plnej sil, takže proto říkám, že se nebojím toho se porvat o místo v základní sestavě i na další sezonu. Věřím, že mi asi přibude nějaká konkurence, ale pro mě jenom dobře. Tak těch zlomů bylo víc, asi paradoxně to byly ty zápasy venku, dvakrát v Boleslavi, když to řeknu. Nejdřív, nevím jestli byl Hradec nejdřív, pak byla Boleslav. Prostě tyhle ty dva zápasy, tím jsme se vrátili do hry a pak samozřejmě každý potom, když jsme se vrátili na, ten domácí stadion, tak tady jsme prostě dokázali bodovat, což nás vrátilo do hry a jak jsem říkal, no prostě pro nás bylo dostat se do baráže první úkol. Sami jsme si to zkomplikovali, protože kdyby jsme odehráli líp domácí zápas se Zlínem a líp ten venkovní zápas s Teplicema, tak kdo ví, třeba by se to zase povedlo jako před rokem a vyhnuli bychom se tomu, ale jak já jsem potom říkal, že prostě si máme jít do baráže a tu ligu si máme zasloužit, tak prostě musíme dokázat ten rozdíl mezi první a druhou ligou. Já nehodlám jako tady dávat kůži lacino a teďka snad bych měl i podepsat novou smlouvu, takže to bude i na nový rok, na nový sezony prostě a tady nikomu nehodlám jen tak jako přenechat místo v základu.